Zdar lidi, tady Doč a tohle je další BGčko, bohužel se mi celý posralo ze začátku, takže neuvidíte mou krásnou ringu a další věci na začátku, ale i tak si myslím, že to bude stát za to. Hlavně sotička, to je srdcovka prostě. Tak. Dead? Co tu máme dál? Tamhle někdo hrdině skáče. Mám je. Copak? Silence. To je smůla. Deepa. Adam. Ty hajzle. A nebo já ti doběhnu. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Žádný úprky. Žádný úprky, kamaráde. Tady mu dám orb, aby když tak nemohl utéct. Silence? Dobrý, mám ho. Mně neutečeš, kamaráde. Jo, já ti prostě chci. Jo, a když ti chci, tak zemřeš krutou smrtí. Jako já tady s tím Hunterem bude docela blbý pořízení. Protože Huntři tady, to je lahoda. Lahoda. Dobrý, máme healera. Easy. A jedem. Čau, Huntre. Co pak, ty buzíčku? Máš něco proti healerům? To je ale smolíček. Boom! Seš mrtvej, buzerante. Já ti dám tady další Hunter. Jakmile vidíte Huntra, okamžitě tyč do ruky a mrzk ho po hlavě. Jak by řekl Lakatoš. Tak. Pojď. Pojď, jdeš domů. Pic, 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 pic. Easy. Co tu máme dál? Tady, vtipálka. A na 4 vteřiny imunní. Není problém. A jedem. Deepa. Dead. Co tu máme dál? Druida. Jdu po tobě, kámo. Mimian, nebo Mamien, vole, nebo co to je. Silence. Neutíkej, sračko. Prostě se smiř se svým osudem, kamaráde. Pup. Iz. Tak, co tu máme dál? Tentokrát stroj. Není problém. Zničíme všechno. Slow. Tak. Další slow. Není problém. Není problém. Další slow. Easy. Další. Tady toho zamrazím. Další slow. Oh shit. No, naložil jsem mu dost. Ale no tak. Kámo, vážně? No tak. Deepa a jedu. Tak nejedu. Ty srabe, neutíkej. Silence. Počkat, je tu někdo další ještě se mnou, nebo na mě všichni serete? OK, všichni na mě serou. Takže... Whee! Easy. Tak, to by bylo. Teď se potřebuju najíst. Z nějakého důvodu jsem nemohl najít elementála. Takže bych zabil tamhle toho týpka. Ne, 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 ten se hodí tady vzadu. Tak jsme na tom. Brány docela drží. Teď praskla tamhleta. Elementál přijel zdovolený. Easy, easy, easy. Easy, easy lemon squeeze. 4-0 jenom. Bída. Bída. Jdeme si pro toho druida, jestli tady ještě je. Tady moc lidí není, mi přijde. Hunter, druid, mám ho. Počkat, počkat. Deepa! Ty zmrde! No tak, kde je můj elementál do řití? Nezas v prdeli někde! No to seru, vysmoním ho znova. Pojď sem! Ty hajzle! Jeden posraný! Zasraný zmrt jeden! Půjdeš domů, kamaráde. A, mám tě.
konečně. Bože, jak já nenávidím Huntry, to jsou takový kundy vždycky. K se snaží prostě jenom utíkat, ty vole, a ono to nejde, prostě ne, dýpa. A jedu. Easy, dead. Co tu máme dál? Dekáčko? Dobře, tak nic. Co tu máme dál? Hunter, není problém. Pojď, Okumaro. Bože, to bolí. Jo, počkej, kolik těch Hunterů do mě jde? Kde je někdo, nějaký další týpek? Hunter tady chce do mě druid, to je jasný. No, ono se ti to nepovedlo, viď, to je smůla. Tak jo. Tak s Bohem, kamaráde. S4. Vážně ten Hunter mě chce? Teda ten druid mě chce? Tak jo. Copak? Nějaký problém, kamaráde? To je smůla, co? Ty jsi umřel. To je smůla. Ona byla přesilá, stejně si umřel, mami je. No jo, to bych nechtěl. Buzíček. Okamura? Jdu do něj. Mám ho. Ne, já tě chci, Okamuro. Tak asi nechci úplně. Kurva, mně to přijde, že hraju sám, kde jsou ty ostatní lidi? To je neuvěřitelný. Co tady dělá tenhle ten? Ten je jako do smrti, vole, ve stunu? What the fuck, kde jsou? Co to je, proč má na sobě non-stop stun? What the fuck? No, nevadí. Každopádně, všichni jsou tady a tady nás jenom farmí, protože se nemůžeme bránit. OK, není problém, není problém. Jdem do vás, hned jdu za Okamurou. Okamur, no jo, 4-2, to je pán, to je pán. Pán všech moří. Není to Mimi? Ne, někdo jiný, to nevadí, hned. Okamur, pojď. Mám tě. Zase. Pet úplně v prdeli. Mám tě. Dýpa. A jdu. Dead. Tady máme nějakou rogunu, tu chci. Tak nic. Kurva. What? Sakra v tom nejlepším. Nevadí. Tak jdem. Útoček, útoček. Jedeme útoček. Glf. Jdem, pojď. To bude. Bude nádhera. Jdem. Čekaj, tak já mě teď napadá. Jo, máme času dost, to bychom měli dát. Doufám. Každopádně, hlavní cíl Okamura, toho je třeba tady sejmout, to je jasný. Ačkoliv se jmenuje Okamur, ale to nevadí. A potom ještě nějaký ty vedlejší cíle, ale to je jenom... Ne. Tak, jak jsme na tom? Vůbec nevím, kdy to začne. Jo, dobrý už. Mani! Pojď k tátovi! Kam pak, holčička? Silence ještě, no jo, chudáčku, dead, easy, co tu máme dál? Tady máme nějakýho chcípáčka, dead, priest, jdu po něm. Disperze, na to seru. DKčko z 340, to je pán.
Deepa. O, ani Deepu jsem nedal, super. Dead. Tak, co tu máme do... Oh, money, pojď k tátovi. Ty tu normálně prostě zaostáváš, kamaráde. Deepa. Deepa, no tak. No, vidíš, že to jde. No tak, neutíkej. My jsme přece přátelé. Dead. Tak. Mami, už asi po 100 milion tý mrtvá. Jsem spokojený. Co tu máme dál? Rogunu? Asi to byla Roguna. Jo, jasně, ale tady se nedá kástit. Starý dobrý vole nekástění ve dveřích. Tak, co tu máme dál? Kapli jsme to kapli. Všichni jedeme. To vypadá na rychlej ven, podle mě. To bude krásný, to bude krásný. Ježiš, to se poměju. Tamhle nějaký chcípáčci. Já to vidím na Time Warp. To si myslím, že je dobrý čas na něj teď. Oh money! No ne, už zás. Jasně, jasně, dej mi tohleto bez rootů. Není problém. Jo, a vlez si do mýho orbu. Taky není problém. Chudák. Chudák malá. Každopádně, tohle by bylo BGčko. Dneska sotička, docela jsem se pobavil. Pokud jste se pobavili taky, nebo se vám video líbilo, hoďte like, pokud hodně, hoďte odběr, budu moc rád. Přijďte se k nám na Facebooku, je nás tam průměrně středně. A hlavně nezapomeňte dát ten zvoneček, protože vždycky, když vydám video, tak ještě nějakou dobu tam jsem u toho počítače a stihnu vám odpovědět na vaše komentáře a tak. Takže je to dobrý, když si chcete ještě pokecat, takže určitě zvoneček je důležitý. A taky klikejte na reklamy a posílejte všechny ty vaše prachy, ty vole, ať je mám, ty jo, a já jsem hrozně bohatý a tak, znáte to, no. Tak jo, to by bylo ode mě všechno, zatím se mějte a čus.